Ahoj, vítám vás zpátky na White Rabbit Channel. Máme tu nový video a nový díl seriálu Gadgety z AliExpressu. A jak můžete vidět, za poslední týden se mi tu sešla pěkná hromádka super vychytávek. A všechny si je dneska ukážeme. Partnerem série Gadgetů z AliExpressu je služba Tiply, cashbackový portál pro nákupy na internetu, přes který nakupuju i na AliExpressu a díky tomu se mi z každý objednávky vrátí několik procent zpátky. Tak to běžte taky vyzkoušet, informace máte v popisku dole pod videem a když využijete registrační odkaz, tak dostanete ještě bonus 100 korun nebo 4 eura a zlatý účet na 100 dní zdarma. No a my už se jdeme vrhnout na tuhle hromadu, je toho fakt spousta, tak aby jsme to všechno stihli a začneme pěkně tady z kraje. V jednom z videí VR Mix jsem vám ukazoval, že používám MacBook Pro a k němu stojánek Moft, což je skvělá záležitost, strašně univerzální a šikovný příslušenství, pokud se to video neviděli, odkaz máte tady nahoře, ale mám trošku podezření, že se mi ten MacBook s tímhle stojánkem hůř chladí při renderování dalších videí. Tak jsem chtěl vyzkoušet ten stojánek na nějakou chvíli vyměnit. Odlepil jsem ho a místo něj tam nasadím Bazeus Papery. Bazeus Papery by mělo být principiálně to samý, to znamená stojánek, který nalepíte na spodní část notebooku a rozložíte se ho, když potřebujete. Samozřejmě nenabízí tolik úhlů náklonu jako Moft, to je trošku kompromis, ale druhou stranu se mi líbí, jak je malinký a taky je kompletně kovový. Tak se schválně jdeme podívat, jak to vlastně vypadá. Wow, tak to je hodně hezký, zpracování. Ty brďo, krásnej, tenkej, kovovej kousek, vypadá to, že to je nějaký hliník nebo nějaká slitina, ale krásně zpracovaný a barevně to s tím MacBookem ladíte jo naprosto perfektně. Funguje to tak, že to nalepíte na notebook a potom ohybáte tady tu část, která vám udělá ten samotný stojánek. Má nějaký asi 2-3 cm, takže by ho to mělo trošku zvednout a v balení jsou ještě nějaký alkoholový hadříky, ať to pěkně odmastíme. Tak schválně, tady si to vyčistíme. No, takhle by to asi mohlo být. Nevypadá to vůbec špatně, hezky to tam drží, dokáže to krásně přizpůsobit spodku toho MacBooku a teď, když budu potřebovat, tak udělám jenom cvak a mám stojánek. No, to je hodně příjemný, ty brďo. No. Příjemný úhel, hezky nakloněný směrem k vám, takže pro psaní mnohem příjemnější. Obrazovku máte taky malinko vejš, jak jsem říkal, nemá to tolik úhlu náklonu jako ten Moft, ale i tak je to jako hodně příjemný a to zpracování se mi fakt dost líbí. No tak na tohle se těším, to se mi fakt líbí a hlavně tou barvou a zpracováním to perfektně ladí s MacBookem a samozřejmě použít to můžete na prakticky jakýkoliv laptop. Akorát pozor, abyste si nezacpali nějaký díry na chlazení, pokud by se tady v té části náhodou měli. Tenhle kovový stojánek Bazeus Papery vychází na asi 200, zhruba 8 eur, což je podle mě hodně příjemná cena, takže pokud se vám líbí, odkaz jako vždycky najdete v popisku dole pod videem. Další vychytávka, kterou mám připravenou, souvisí taky s notebookem a je to velký kovový stojánek přímo na stůl, protože jsem zjistil jednu celkem zásadní věc. Běžte se schválně podívat na moje video, kde ukazuju můj aktuální setup ve studiu. Velký 4K monitor a k tomu připojený MacBook Pro 16 palců. A říkal jsem si, že bude super mít dva monitory takhle vedle sebe, ale nakonec jsem zjistil, že ten 4K monitor je tak obrovský, že nemám vůbec žádnou potřebu mít vedle toho otevřený ještě MacBook, který mimo jiné je docela dost daleko a ten displej je prostě trošku menší, takže mi to spíš překáželo a zjistil jsem, že ten displej MacBooku vůbec nepoužívám. Tudíž jsem se rozhodl vyřešit to tímhletím stojánkem z AliExpressu, který je univerzální a umožňuje na stůl postavit jakýkoliv laptop pěkně na výšku, aby zabíral co nejméně místa a mohli z toho propojit s vaším monitorem, klávesnicí a podobně a používat ho jako takovou stolní stanici. Whoop, wow, zase krásně kovový provedení, pěkně. Slyšíte to? Pěkně kovový provedení tohohle stojánku a vevnitř si můžete všimnout, že máme gumu, která chrání ten počítač a na spodní straně taky gumu, aby to neklouzalo po stole a veliká výhoda tohohle stojánku je v tom, že je naprosto univerzální. Tyhle šrouby na spodní straně můžete povolit a pak ten stojánek můžete roztáhnout do šířky, kterou potřebujete, což se mi strašně líbí a díky tomu můžu počítat s tím, že mi vydrží spoustu let nezávisle na tom, jaký laptop budu zrovna používat. No tak to vyzkoušíme. Hodíme si tam MacBook, zavřem tak, aby to bylo pěkně utažený. A tada!
stojánek je hotovej, počítač tam nádherně drží a můžu ho velice snadno z toho vytáhnout. Nevaklá tam, má tam pevnou oporu a můžu tady z boku hezky zapojit veškerý periferie, který potřebuju, to znamená monitor a nabíječku, všechno ostatní mi komunikuje bezdrátově. Tohle to je fakt velká paráda a hodně se mi to provedení líbí. Zase vidíte, že barevně to docela ladí s tím MacBookem, je to hodně podobný materiál, jako je ten Bazeus stojánek, takže všechno pěkně kovový, krásný design, to se mi fakt líbí, ale hlavně je to i perfektně funkční. V tuhletu chvíli má počítač celkem dost prostoru na to se i chladit, celá tahle ta plocha se využívá pro chlazení, nahoře mám volný průduchy a na stole mi to nezabere vůbec žádný místo. Tenhle stojánek vyjde asi na 450 Kč, zhruba 16 eur, takže zase nic extra drahýho, odkaz zase v popisku pod videem. Dál tady mám takovouhle vychytávku, který asi nebudete na první pohled tušit, co to vlastně znamená, ale když to otočím a ukážu vám tenhle obrázek, tak už asi trošku tušíte. Měl by to být držák na telefon, který je magnetický a můžete ho přilepit na cokoliv, kde ten telefon chcete mít zkrátka přímo na očích. Přiznám se, že tenhle ten nápad mě hodně zaujal, ale nejsem si úplně jistý, že ho skutečně budu využívat, protože to funguje tak, že na notebook, potažmo na nějaký monitor, nalepíte tuhle kovovou část a tu potom můžete takhle vyklápět ven takovýmhle způsobem. No a tady máte magnety, na který přichytíte váš telefon, nebo vlastně cokoliv jiného, co ho drží magneticky. Ta myšlenka je taková, že to přilepíte například na váš notebook, potažmo nějaký jiný monitor, zhruba tady v těch místech. Wop, chytlo se to pěkně, doufám, že to pak bude dolů. A takovýmhle způsobem to zůstane přidělaný na tom notebooku. A když budete chtít přidělat telefon vedle monitoru, tak ho jednoduše vyklopíte a na tohleto rameno můžete magneticky přidělat váš telefon. Tak to s vámi jdeme vyzkoušet. V balení máte samozřejmě plíšky, které buď to nalepíte přímo na telefon, nebo je můžete schovat takhle pod nějaký kryt. A v tuhletu chvíli, když chci mít telefon pořád na očích, tak tady vyklopím rameno pěkně z boku a telefon tam přicvak. Ty kráso, to není vůbec blbý. Jako mrkejte na to, to není vůbec pitomý. Pěkně máte displej vašeho telefonu přímo vedle monitoru a všechno, co se tam děje, máte přímo na očích. Takže dokážu si představit, že pro někoho tohle může být celkem zajímavý řešení, jak mít váš telefon pořád po ruce a jednoduše ho z toho potom čapnete a jdete pryč. Tohle to můžete zavřít a notebook si hodit třeba do vaší tašky. Není to nějak velký, je to poměrně tenký, může to mít tak půl centimetru. Má to krásný kovový provedení a je to zpracování působí celkem příjemně a myslím, že pro spoustu lidí by tady to mohla být docela šikovná vychytávka. No ale přiznám se, že já to asi na tom laptopu stejně nenechám a dám si to spíš na monitor, hezky na stůl ve studiu, tam si dokážu představit ještě trošku lepší využití, minimálně pro mě. No a ten stánek vyjde asi na nějaký 200, zhruba 8 eur, což je zase hodně příjemná cena. No a teď se jdeme konečně vrhnout na gadgety, které nejsou přímo pro notebook a jako první tu mám tenhle tajemný černý pytlík a schválně si tipněte, co v něm asi může být. Ti bystřejší z vás už určitě čtou, že se tady píše outdoor, takže je to něco trošku outdoorového, trošku na kempování a strašně se mi líbí tady ta myšlenka, protože v tomhle malinkatém pytlíku se skrývá skládací židlička. Jelikož je letošní rok hodně omezený, co se cestování týče, tak i mě pravděpodobně čeká nějaký čas strávený kempováním a tam se mi hodně líbí myšlenka téhle miniaturní skládací židličky, kterou jenom takhle rozložíte. Máte normálně malinkatou stoličku. Je vysoká nějakých 30 cm, takže nesedíte přímo na zemi a už jsem ji zkoušel a bez problému unese i 120-kilovýho člověka. Nejsem to teda já, byl to kamarád, ale krásně se na to mohl posadit. Zvedlo se mu už trošku hůř, to je pravda, ale židlička to bez problému zvládla. No a když ji pak potřebujete složit, tak jednoduše roztáhnete tady ty všechny tyčky od sebe, zamotáte a máte složeno během několika sekund a zase to schováte zpátky do toho sáčku. Opravdu šikovná věcička a na AliExpressu něco přes 600, asi 23 eur. Odkaz jako vždycky v popisku dole pod videem. No a na závěr ta největší krabice, který jste si určitě na začátku všimli a všichni čekáte, co se uvnitř nachází. Takže vám můžu říct, že je to Aku ruční vysavač od značky Bazeus. A důvody, proč jsem si tuhle tu věcičku pořídil, jsou celkem dva. V první řadě na VR Tech rozbaluju hromadu věcí a často z toho padá různý nepořádek. Takže abych
nemusel pokaždý tahat velký vysavač, tak jsem chtěl něco malýho, ručního, co tady jenom oběhnu a mám zkrátka hotovo. A druhý důvod je, že na VRTech se můžete těšit na nový videa, které se budou týkat zajímavých aut. Už tenhle víkend vyjde první video o Renaultu Twizy, miniaturní, strašně zábavný vozítko, takže pokud to nechcete zmeškat, dejte odběr kanálu White Rabbit Channel, no a tenhle ten malinkatej vysavač chci využít právě proto, abych mohl ty auta vevnitř třeba i během toho testování a před natáčením trošku vyluxovat. No tak se na něj jdeme schválně podívat. Uop. Wow, Shark One Cleaner, zajímavý název. Uop. Uop. A pozor. Tada, hezký taštička. A tady potom ten samotný vysavač a vevnitř ještě hromada různých nástavců. A ještě jeden. Tada! Shark Cleaner od Baseusu. Takovýhle ruční vysavač, určitě už jste to viděli. Ale mě zkrátka lákalo zkusit to objednat od značky, jako je Baseus, se kterou jsem dlouhodobě dost spokojený. Tak jsem fakt zvědavý, jak tohle to bude fungovat. Tady máme nějaký přelepky, nějaký krytky. Jeden nástavec, druhý nástavec a třetí nástavec, takováhle hubice. Nabíječka, bohužel s nějakým proprietárním kulatým konektorem, což mě docela mrzí, sakra, proč to nedali USB-C? O, sakra, jsem zavadil v zapínání. Tak to vypadá, že už je nabitej, takže máme tady v tom nějaký akumulátor, tady nahoře potom dvě tlačítka, kterým to můžete zapnout a to druhý dělá... To druhý je světlo, vy si můžete takhle posvítit. Hej, to v tom autě bude docela šikovný. Takže pak jen nasadíme nějaký nástavec, který zrovna bude potřeba. Uop. A? Oh. Ale docela to saje, budeme to někam vyzkoušet. Tak, tady mám napadaný nějaký bordel podél zdi, tak se tam schválně rozsvítíme. Tak to je šikovný. A schválně, jak to bude vysávat. Jo, nešlape to špatně a to světílko jako je fakt hodně příjemný. Tak koukejte, pěkně jsme to tam vysáhli, to světlo je fakt hodně šikovný. Když to chcete pak vysypat, tak tady ten zásobník jenom takhle vezmete, pro toho někam vzít a vevnitř je ještě nějaký takovýhle filtr, který by měl být snad ocelovej a jakmile se vám nějakým způsobem zašpíní, tak ho jednoduše můžete opláchnout normálně pod vodou. Mně se teď trošku vysypalo, tak uděláme ještě jeden luxovací pokus. Hej, super. Hlavně se můžete podívat, jak to vevnitř všechno lítá. Tady nahoře pak máme ještě stav baterky a mělo by to vydržet až 20 minut na jedno nabití, takže na nějaký rychlý vyluxování kolem toho stolu v kanceláři nebo právě v tom autě, kam to hlavně potřebuju, to asi bohatě stačí. A hele, funguje to docela šikovně. Jediný, s čím mám malinko problém, je cena. Tenhle ten vysavač vyjde na nějakých 13 stovek, asi 50 eur a to už je poměrně dost a myslím si, že za tyhle ty peníze dokážete podobný vysavač sehnat asi i v Česku a není nutný ho objednávat z AliExpressu. No co, už ho tady zkrátka mám, takže ho asi budu používat a popravdě nefunguje úplně špatně, takže proč ne. Já vám každopádně moc děkuju za pozornost, tohle byly dnešní gadgety z AliExpressu a taky moc díky partnerovi téhle série, kterým je služba Tiply. Cashbackový portál pro nákupy na internetu, přes který můžete nakupovat nejenom na AliExpressu, ale i v jiných obchodech a z každého nákupu se vám vrátí několik procent zpátky. V popisku dole pod videem máte víc detailů a registrační odkaz, přes který když se zaregistrujete, tak dostanete ještě bonus 100 korun nebo 4 eura a zlatý účet na 100 dní zdarma. Napište mi schválně do komentářů, která vychytávka z dnešního videa se vám nejvíc líbila a pokud se vám líbilo i dnešní video, tak nezapomeňte dát like, sdílet ho a taky odebírat kanál White Rabbit Channel na tlačítku tady dole pod rovnou, abyste nezmeškali žádný nový videa. Další videa jsou i tady a tady, běžte se tam taky podívat a těším se na viděnou zase příště. Tak ahoj.